Poslední festivalový den jsme vstoupili do prostoru Čestného dvora Valštejnské loďie. Otevřeli jsme sedmero dveří, sedmero komnat, sedmero světů. Vstupenkou byla fantazie a chuť si hrát. Co se skrývá za sedmero dveřmi, sedmero komnat? Takže sedmero komnat je projekt, který jsme vytvořili v rámci festivalu Pohádka ve Valštejnské loďi. Vlastně jsem oslovil sedm performerů, kteří vlastně pojali loutkové divadlo svým způsobem a v sedmero místnostech Valštejnské loďie, kde normální diváci ani normálně nemají možnost vstoupit, vytvořil vlastně sedm příběhů, sedm pojetí toho, jak se vlastně dá pojmout loutka. Kdo jsou samotní protagonisté? Tak představení vlastně v Komnatě stínu hrál Tomáš Hájek s představením Faust. Fausty, to já o své vůli sám vykonat nemohu, musel bych se našeho knížete Plutona pozeptat. Pak vlastně od let šatníků hrála Kateřina Hadrová, která vlastně oživovala vlastně šaty a oblečení. Ale průduškový čaj, chutná jako vyvařený ponožky a smrdí jako brokolice, špenát a koprová omáčka. A dále to byl vlastně Tomáš Běhal, velmi, velmi známý loutkář a herec, který hrál Šubruň k lesa, což bylo samotné oživování vlastně takového toho lesního světa. V lese se odehrává spoustu pohádek a vy teďka budete hádat schválně, která pohádka je tato. Byla jednou jedna maminka s tatínkem a ty si velice přáli mít synáčka. Tož tatínek takhle přinesl z lesa takýto krásný pařez, jo? Jo? A dal ho mamince a ona, jo, to je ale krásný prcíček, podívej se, jak je mou chlapečka, no podrvej si ho takhle, nevíš. A tady ten chlapeček jednou řekl, mamo, já bych jedl, ach, rast, a snědl mámu, ach, rast. A pak máme vlastně tady Terezu Benešovou a Dragana Stočivského, což vlastně je taková dvojice, která hodně pracuje se zvukem a s akordeony, takže tady měli představení Dech měchu. No a pak samozřejmě náš vlastně dvorní herec tady v Valštejnské loďie, René Vytvar, zde vlastně měl souboj zeleniny a ovoce ve svém sklepení. Jsem atypický celer. Jsem nedozrála brkev. Ale mám krásný číro. A nikdo nemá lepší číro než já. Pak pohádkový cirkus nám zde hrál liberecký herec Naivního divadla Marek Sýkora, což jsou improvizované pohádky. Žadina, mají Terezu na koni. No já mám hlad. Tady je perník. Snědla perník. Jo, tady je hrneček. Vypila všechno, co bylo v hrnečku. Jo, tak tady odpočinu. A pak Jana Paňková zde vlastně prostoru, kde původně Valčin plánoval to svoje elipsovité schodiště, tak zde vlastně velmi výjimečně se zde uskutečnilo to, že tam visela vlastně ta akrobatická šála a Jana tam vlastně vytvářela představení o touze vlastně se dostat z moci loutek, z moci vlastně provazů až někam nahoru ke světlu. Vlastně diváci tady opravdu mohli vidět v podstatě představení, které už nikdy neuvidí, protože byly přímo pro ten daný prostor vytvořený, takže vlastně to bylo jedinečný unikát. A doufám ale, že i ty stejní herci, kteří tady byli, že se vlastně sem dostaví někdy i v budoucnu a že společně ještě nějaký oživení Valštejnské loďie zase jiným způsobem provedeme. Každá pohádka má svůj konec. Brány pohádkového města se zavřely, zazvonil zvonec a 22. ročníku oblíbeného festivalu Jičín město pohádky je konec.